se musíme vypnout větrák. Ahoj, vítejte u dalšího videa a dneska to zase bude bída. Konečně do Prahy zítra, po strašně dlouhý době už se neskutečně těším. Ahoj, vítejte u dalšího videa a dneska to bude zase jedno z těch povídacích videí. Druhá epizoda ze série Studium v zahraničí a v tomhle díle bych se chtěl zaměřit na portfolia, přijímačky, certifikáty z jazyku a financial aid. Tak jo, já tady mám zase napsané otázky a nějak bezkrátce odpovědi, abych zase nelítal all over the place. Takže jdeme na to. Co všechno potřebujete za ty dokumenty? V tom minulém videu jsem zmiňoval ty dokumenty, které potřebujete. A ty jsou ve zkratce teda CVčko, portfolio, certifikáty z angličtiny nebo jako z jazyku, ten referenční dopis nebo reference letter. A pak potřebujete teda tu přihlášku, že jo? A různý ještě nějaký potvrzení o bezinfekčnosti a takové věci. To, co budete potřebovat, si většinou najdete specificky pro tu školu, kam se hlásíte, nebo prostě zavolejte do student office a tam vám to určitě rádi řeknou. Tak a teď se přesuneme teda k těm otázkám. Ptali jste se hodně na moje portfolio, na to, kde jsem dělal ty certifikáty z angličtiny a jak to probíhalo. A na moji maturitu jste se hodně ptali, což jsem byl docela překvapený. Já bohužel tady v Berlíně svoje první portfolio nemám. Já mám všechny knížky v Praze, ale nebylo to nic jako extra, byla to zároveň moje první knížka, kterou jsem kdy jakoby tiskl. A do Berlína jsem vlastně tady na tu školu posílal jenom PDF verzi té knížky. Ohledně angličtiny. Já jsem naštěstí s angličtinou nikdy problém neměl, protože už v 9 letech nás rodiče vyslali se ségrou teda samotný do Anglie. A to bylo poprvé, co jsem někam cestoval v úzovkách takhle sám. No a od té doby jsem jezdíval vlastně každý rok do Anglie až do svých, myslím, že 14-15 let. A mimo ty jazykový pobyty jsem vlastně ještě chodil do takové školy v centru Prahy, jmenuje se to British Council. A právě díky Britishi jsem, nebo jako mám angličtinu takovou, jako ji mám teď. A myslím si, že mi to dalo fakt hodně a tam jsem taky chodil do nějakých těch 14-15. A pak jsem vlastně skládal tu zkoušku z angličtiny. Já jsem teda dělal tu zkoušku z angličtiny už ve svých 15 letech a dělal jsem si CAčka v té době, protože jsem ten certifikát, myslím, že na něco už potřeboval a nebyl čas už jakoby, abych se připravil na zkoušky ze CPE. V 17-18 letech, myslím, že to bylo rok před maturitou, jsem pak odjel na 3-3,5 měsíce do Ameriky za mojí tetou, která teda bydlí v San Diego v Kalifornii a tam jsem s ní teda pobyl ty 3-4 měsíce a to mě naučilo víc takovou tu angličtinu ze života. A nejel jsem tam, abych se naučil anglicky. Já jsem anglicky v tu dobu uměl. Ale já jsem tam jel, abych se naučil víc ze života. Naučil jsem se prostě fráze, který normální Američani, Angličani říkají, když jdou někam do restaurace. A naučil jsem se prostě konverzovat, víc mi přijde. A to mi dalo taky docela hodně. Poměrně hodně otázek bylo taky na to, z čeho jsem maturoval. Já jsem maturoval teda především z jazyku. Já jsem maturoval z češtiny, z angličtiny, z němčiny a jako čtvrtý předmět jsem měl ZSV nebo jako socku. A do dneška si myslím, že ZSV neboli základy společenských věd jsou fakt jedním z těch nejdůležitějších předmětů na škole. Myslím si, že to je základ, který by měl každý z nás mladých vědět. A obzvlášť politologie, to si myslím, že je jeden z těch nejdůležitějších jakoby předmětů nebo oborů. Protože my jako mladí občané bychom měli vědět, kam se volí, koho volíme, kolik lidí se tam volí a kdy se volí. Tohle všechno bychom měli vědět. Maturitu z češtiny máme všichni stejnou. Maturita ze ZSV, to je spíš o tom naučení se těch otázek a v té filozofii je to o tom vlastně pochopit tu problematiku a umět si o tom normálně popovídat. Ale já bych se chtěl zaměřit na němčinu. To, že jsem se odstěhoval do Německa, nemá nic společného s tím, že jsem maturoval z němčiny. Já jsem nevěděl, že se sem budu ještě stěhovat v té době. Ale maturita z němčiny pro mě znamenalo, že jsem měl o předmět míň a že jsem si to jakoby nějak ulehčil. Protože ty otázky v angličtině a v němčině, jakoby u maturit, jsou v podstatě skoro stejný. Mimo ten British Council a mimo moje pobyty v Anglii, jsem od 14-15 let taky jezdíval do Německa na jazykový pobyty. A 2 roky před maturitou jsem vlastně nastoupil do Goethe Institut. To je hnedka taky v centru Prahy, vlastně naproti divadlu. A můj nástup do Goetheho je vlastně jeden z hlavních důvodů, proč jsem začal fotit, ale o tom zase jindy. Jestliže se hlásíte na nějakou školu, kde se píšou jakoby testy, tak vám asi nezbývá nic jiného, než fakt se ty testy naučit a psát je dokola a dokola. Ale já bych spíš chtěl mluvit o tom, jak jsem to měl já, jaký já jsem měl přijímací řízení. Já jsem se na moje zkoušky a na můj pohovor připravil spíš tak, že jsem si vypsal jakoby nějaký ty nejdůležitější umělce v mém oboru a něco jsem si o nich zjistil a naučil se to. Pak jsem si taky zjistil ty nejdůležitější a nejzajímavější informace o mých oblíbených umělcích a fotografech. A pak jsem si hodně projížděl svoje portfolio a tak nějak jsem si v duchu říkal, co bych u každé fotky chtěl říct. A to nejdůležitější, protože můj pohovor byl přes Skype a jestli budete dělat přijímačky do zahraničí, tak ho budete mít asi taky přes Skype, tak hodně důležitý je hodně dobrý světlo, kvalitní kamera a nenatáčet to v pokojičku.
Já jsem ten den rodičům úplně přestavil celou jejich kancelář, hodil jsem si stůl tak, abych za sebou měl jenom bílou zeď, abych vedle sebe měl okno a měl dobrý světlo. Protože zrovna, když se hlásím na fotografii nebo na něco takového, tak si myslím, že i to, že jste si našli takovouhle pozici a že máte dobrý světlo, že jste si dali záležet, že tady mám okno, že jo, za sebou mám bílou zeď, tak už to ukazuje, že máte takový smysl pro detail a pro pochopení, jak světlo funguje. Tak a teďka poslední otázka, a to jsou financial aid. U nás je to víc známý jako stipendium, stipendium je to i tady v Německu, ale když mluvím o financial aid, tak je to jakoby tak všeobecný. Vím, že ve Francii má něco, co se nazývá Eiffelův program. A u Eiffelova programu ten grant získáváte přímo od ministerstva. Bohužel tohle stipendium je jedno z těch nejtěžších, jakoby, který můžete získat, a zase jedno z těch nejlepších, který můžete získat. Ale platí jenom pro masters a PhDs. Ale na druhou stranu jsem si 100% jistý, že tam je desítky dalších možností, kde a jak získat stipendium. Tady v Německu můžete získat stipendia přes něco, co se nazývá DAAD. A to je vlastně zkrátka pro Deutsche Akademische Austauschdienst. Stipendia a různý granty tu nabízí i školy samotný, nebo jakoby ty univerzity samotný. A tak když třeba chodíte na soukromou školu a platíte všechny poplatky včas, tak už tak získáváte nějakou slevu 3-4% na vašem školním, pro každý semestr. Různý ty stipendia se dělí i podle toho, jaký obor studujete. To znamená, že jsou zvlášť nějaký obory pro ty, co studují nějakou tu biologii, jsou zvlášť pro umělce, jsou zvlášť pro ekonomy. Například pro nás, pro studenty z Česka, je tu až 98 možností stipendií. Tak jo, a teď, aby mi to netrvalo dlouho, protože si to nemám šanci zapamatovat, tak to jenom přečtu. Od toho Deutsche Akademische Austauschdienst můžete vlastně získat to jejich hlavní stipendium, a nebo můžete získat Graduate School Scholarship Program, Research Grants for Short Term or Long Term, Study Scholarships for Foreign Graduates, in Field of Architecture, in Field of Music and Arts, a prostě máte jich dalších 97 možností, kde a jak získat stipendium. Teď si nejsem jistý, jestli to platí i pro studenty takhle v zahraničí, ale jsem si jistý, že německý studenti mají ještě šanci získat něco, čemu se říká buffer. A to je vlastně taková finanční podpora jakoby celkově. O nějakou finanční podporu můžete žádat i u nás v Česku, protože nějaké instituce právě financují takhle nebo pomáhají studentům, kteří studují v zahraničí. Tak jo, to je pro dnešek všechno. A v příštím videu bych chtěl probrat, co mě to osobně dalo to studium v zahraničí, jaký jsou jeho nevýhody, jak fungují internships a práce během studia, a chtěl bych nějak rozebrat studijní plány. Tak jo, děkuju vám za pozornost. Kdybyste měli jaký otázky, tak určitě napište a my se vidíme v dalším videu. Mějte se krásně. Zatím čau. Smashed it.